Přes 300 dětí ze základních a středních škol z Teplic a okolí se ve čtvrtek 28. dubna sešlo ve Sport aréně Teplice, aby změřili své síly na veslařských trenažérech. Projekt Českoveslu je v Teplicích skvěle funguje už několik let. Veslařský festival se zde ovšem konal teprve podruhé. Nastartovanou tradici nultým ročníkem z roku 2019 zabrzdila pandemie. Je to první festival Českoveslu, který můžeme konat po covidu. Ujali se toho Teplice, takže velký dík všem organizátorům z Teplic. Navázali tak na předcovidovou tradici, kdy v Teplicích se právě tyhle festivaly dělaly. I dneska tady bylo velké množství dětí, viděl jsem hezký sportovní výkony a já jsem hrozně rád, že to děje. Celé je to o veslování. My jsme nabídli našim žákům a studentům dvě varianty. Jedna varianta jsou štafety, to znamená, že vlastně veslují 4x100 metrů, což pro ty, co aspoň malinko vědí, jak je to s veslováním, tak ta vzdálenost není úplně velká, ale hraje tam roli to přesedání, což je nejenom těžké, složité, ale i zábavné, takže to těm studentům docela jako přijde vtipné a fakt se zažije docela srandy. Takže 4x100 veslují děvčata v každém ročníku zvlášť, veslují chlapci v každém ročníku zvlášť a stavíme pak ještě mix štafety. A souběžně s tím probíhá ještě jeden závod, to je závod jednotlivců na 200 metrů. Soutěžili děti z 11 základních a 5 středních teplických škol. Jako odměny získávali propagační předměty od teplického magistrátu, který akci podpořil. Z plné haly sportujících dětí se těšil také náměstek primátora Teplic Jiří Štábl. Jednak se tady koná úžasná soutěž všech různých mix družstev, který tady v okolí na Teplicku máme. Takže to je ten první důvod. Druhý důvod je ten, že se dnes předával šek škole Maxe Švabinského, základní škole, kterou máme tady v Teplicích, která si díky tomuto šeku pořídila 3 trenažery do své školy a budou na nich trénovat a budou se účastnit vlastně Českovesluje. Po těch 2 letech, nebo respektive 3, kdy jsme se nějakým způsobem točili neustále v covidu a v omezeních, je úplně úžasný vidět celou tlupu sportujících dětí, plná hala sportujících dětí, to je prostě ten nejkrásnější pohled a pocit, co můžete mít. Český veslařský svaz obohatil dopolední program o dorostence z české reprezentace. František Novotný, Vojtěch Koželský, Lucie Vyhnalová a Barbora Porošová ukázali místním dětem i pedagogům správnou techniku veslování a čeho se u veslování naopak vyvarovat. Nakonec se nechali vyzvat i k závodu. Několik posádek sebralo odvahu a ve štafetách Českovesluje porovnali síly i s těmito profesionály. Pokud se chcete i vy se svojí školou zapojit do úspěšného projektu Českovesluje, kontaktujte manažerku projektu Jitku Tolarovou na telefonní čísle 777 969 271 nebo na e-mailové adrese jitka.tolarová@labearena.cz.